Já jsem Karolína Vránková z Arch.cz a mám pro vás 3 novinky z architektury. Minulý týden byl tady kousek odsud architekt Daniel Liebeskind, aby oznámil, že sem na Rohanský ostrov navrhne čtveřici domů Sekira Flowers. Jsme rádi, hlavně za developera Luďka Sekeru, protože domy s hvězdným podpisem a výhledem na Vltavu určitě strhnou cenové rekordy. A co s tou budeme mít my, ostatní Pražané? Architekt i developer slibují, že to bude veřejné náměstí a knihovna. Takže i my, běžní lidé, prý dostaneme svůj kousek Liebeskinda, no takže si držíme palce. A Držbachu se obyvatelé také snaží nalákat na hvězdného architekta, a to pro změnu na Josefa Pleskota. Jeho studio AP Atelier tu navrhuje hotel a apartmány Lázně, Pramen a Tržpach ze 70 pokoji a 95 apartmány. A Držpach je ovšem už teď přetížený turisty, takže místní nápad odmítají a podepisují proti němu petici. Ekologická dřevostavba Josefa Pleskota by podle nich znamenala jenom další overturismus. Ve Zlíně je výstava ke 100 letům projekční kanceláře Centroprojekt, která vznikla ze stavebního oddělení firmy Baťa a projektovala továrny po celém Československu. No a v Poděbradech zase budou mít novou smuteční síň a můžete se na ní podívat na earch.cz, kde najdete i další zajímavosti a aktuality z architektury.